Dnešní šatník slavných je absolutní esence ženskosti. A možná taky trošku retrostyl, návrat k padesátkám. Uvidíte jednu krásnou, drobnou herečku, která má ráda šaty, ženské střihy, ale zároveň je to i máma dvou malých kluků, takže je i trošku ušpiněná v teniskách, na pískovišti a v džínách. Prostě tak nějak všechno dohromady, ale podívejte se kolem mě, jaký to tady bude nádherný. Desáčko, svetřík, triko, prděnka, vždycky všechno zachrání. A máme dodnes a pořád je nosím a pořád mi jsou. Nemám ráda černou barvu, ale ty jedny věční černé šaty musí mít každá žena. A slintám vlastně po všech těch šatech a myslím, že nejsem jediná. Myslím si, že kdyby jsem vyšla na ulici, tak by jsem zažila to, co před pár lety, že by se za mnou otáčel. Když mám takovou takzvanou běhačku, že si musím rychle přesouvat z jedného místa na druhý, tak mám vždycky zásadně tenisky, které jsou pohodlné. Pak mám ráda vlastně skinny jeany, které jsou ale elastické, aby jsem se mohla hejbat, aby mě nikdo nic netlačilo. A pak taková ta sportovní elegance, takže sáčko, svetřík, triko, prděnka, vždycky všechno zachrání. Na tu se teda určitě zeptám taky, ale tak pojďme to vzít postupně. Tenisky, říkáte pohodlné, jde tam hlavně o to pohodlí nebo i nějaké designovější máte? Snažím se, aby byly hlavně pohodlný. Mm-hmm. To je číslo jedna a pak v nějakých neutrálních barvách, aby se mi to hodilo téměř ke všemu. Já nejsem žádný šopaholik, aby si léčil nějaké svoje stavy nakupováním. Snažím se vybírat s rozumem a vždycky, aby mi ty věci vydržely co nejdéle. A aby se jedna věc hodila třeba jako boty téměř ke všemu, kabelka téměř ke všemu a tak. Skinny jeany, já teď musím říct, že co natáčíme, tak vidíme spíš širší střihy, takže vy jste věrná tomu, co bylo dřív v kurzu a je to vlastně takový univerzální, taky dá se říct. Je to univerzální a právě je to jako o tom, že teďka najednou je trend široký, ale mě vlastně ten trend moc nezajímá, pokud mi ty jeany jsou, pořád vypadají dobře a já se v nich cítím dobře, tak je vlastně budu nosit a neznamená to, že teď hned si budu koupit něco, co je trendy. Výborně, takže tohle vydrží v tom šatníku taky nějakou delší dobu. To už mám, jako myslím si, že tyhle mám 3 roky určitě. Výborně. Manchester a sako, tak materiál a i vlastně střih toho svršku, dejme tomu, co vám sedí nejvíc. Asi tohleto je ten takový jako a la pánský styl. To mě nějakým způsobem baví, když právě si k tomu třeba nevím, rozpustím vlasy a dám hrtěnku, tak baví mě ta kombinace toho pánského stylu s holčičím výzorem. Jaké máte ráda barvy? Tady to vypadá na takové ty zemité, spíš světlejší a tak. Já mám ráda hodně barevné věci, ale právě když mám to takové jako běhání, co znamená, že od nákupu, business schůzky, obědu s kamarádkou, vlastně, že těch činností je mnoho a jsou různý, tak tam volím ty neutrální barvy, aby jsem vlastně tak nějak jako všude zapadla a všude se cítila dobře. Ale jinak mám ráda i velmi výrazné barvy, ale musím mít na to jakoby náladu a už je to víceméně jasně cílené na tu akci. Jo, takže třeba u sportovních věcí mám ráda tu takovou holčičí hravost, vlastně někdy až neadekvátnou barevnost, protože mi to dělá tu dobrou náladu a to používám často, když jsem s dětma. Tak tam jsem hodně barevná. A pak mám ráda, když je prostě letní den a já mám na sobě barevné šaty. Vy jste mluvila o barvách, že se jich nebojíte. Tady je to nádherně vidět. Takže jak je člověku v takovéhle barvě a jaké třeba další máte ráda? Já myslím, že barva nám vždycky pomůže upoutat pozornost, to je jedna věc. A pak zářit, že když je člověk třeba jakoby unavený, tak určitě vsadit na barvu, protože ta barva vždycky rozsvítí. A tohle, no to je nádhera, ta růžová je prostě. Zároveň je tam ta holčička a zároveň ta žena. Tak to jsou šaty 12 let starý. V roce 2012, kdy jsem začala chodit s mým manželem, tak jsme byli na jeho koncertu v Divokých matkách a tam vlastně v té době začínala Hana Lazy Eye a to jsou jedny z jejich prvních šatů, mě se strašně líbily a manžel si toho všiml, že se tam tak jako pokukuju a dostala jsem je jako první dárek k Vánocům.
a máme dodnes a pořád je nosím a pořád mi jsou. Jsou krásně holčičkovský, veselý a strašně ráda je nosím na ty takové pikniky, garden party přes den, kde se člověk chce jenom smát a volně sedět na trávě a tak, tak jsou na to ideální. A to je příklad i udržitelnosti. Jedny šaty, 12 let téměř. Teď už, když jsou jakoby starší, tak je pravda, že se mi začíná měnit i styl. Že chci být víc tou ženou a víc jako dospělou, protože ta 40 je za rohem. A já se na ní snažím připravit vlastně jako i mentálně. Jako, nestydím se za to vlastně jako třeba jako rozebírat, protože si myslím, že zrovna ta 40 je hodně jako zlomová. A teď mnohem víc inklinuju i k těm elegantnějším věcem, k šatům a k ty takové dámě a ženě. To mě vlastně jako hodně baví pak být ženou, když mám na to příležitost, takovou, že to pozná každý i z kilometru na dálku. Právě ta móda, myslím, že nám dává možnost se proměňovat v tom čase, protože ona odráží to, jak se cítíme, nebo jak se chceme cítit, nebo jak chceme na ostatní působit. A to je na tom úžasné, že se to tak různě v tom životě mění. Tyhle šaty se jmenují Dovima a jsou podle šatu z 50. let a je to, jak vidíte, to je přesně ono. Já se cítím absolutně pohodlně, absolutně ženský a myslím si, že by jsem v tom zvládla být i 3 dny. Já tohle doslova potřebuju, protože moje postava není úplně přesýpací hodiny. Já vlastně jsem jako útlá, ale rovná. Takže to zvýraznění v pasu je pro moji postavu vlastně ideální. Nemám ráda černou barvu, ale ty jedny věční černé šaty musí mít každá žena, protože to je od pohřbu, promocí, divadla. Vlastně ty jedny, které budou pořád sedět a všude se hodí, ty jsou zásadní. Cítím se krásně, myslím si, že kdyby jsem vyšla na ulici, tak by jsem zažila to, co před pár lety, že by se za mnou otáčeli. Zmínila jste děti. Já myslím, že do toho mateřského šatníku se to prostě musí promítnout, ty děti. Takže jak se vám změnil ten šatník s dětmi? Tak Tobiáš má 6, Jáchym 4, takže ještě pořád chodíme na ty dětské hřiště. Tam vlastně ta volba je taková právě jako sportovní, tenisky, široké džíny, jako ne široké, jako do zvonu, ale spíše takové jakoby boyfriendy a nějaká mikina. Protože počítám s tím, že budu, vždycky jsem špinavá a vlastně mám hrozně hezký pocit, když to tak je, protože to znamená, že jsme žili naplno a že nejsme obětí ty módy, ale že vlastně ta móda slouží nám. Vždycky, když koupíte něco z konfekce, tak je to jenom na nějakou krátkou dobu. A pak vlastně jako cítíte, že už je to v pase, že už prostě to nefunguje ani vám, ani společnosti, ani ničemu. Ale pokud máte šaty, které někdo navrhl tak, že opravdu přemýšlel, tak ty v té skříni pořád mám. Nakupuju opravdu málo, jenom když něco potřebuju, nebo mi něco chybí, nebo najednou už mi to nesedí, protože i ta postava se třeba se po těch dětech změnila. A já osobně teď už to mám tak, že někdy si objednávám přes internet lokální věci, značky, které vím, že mi sedějí, nebo že vím, že když mi to nebude sedět, tak to vrátím a oni mi to vymění, když už mám vlastně ty dobré zkušenosti, takže je to na základě toho, že se mi to líbí, zrovna mám tu takovou náladu, že si potřebuju něco koupit, takže vyhledávám vlastně tu lokální módu, ale samozřejmě v lokální módě třeba nemáte džíny a podobně a takový
takový, ne všechno prostě tam jako jde najít, a to většinou já tady zajdu na Václaváku, normálně do Fangrafu, kde jsou ty věci jakoby dražší, ale já tam chodím ve výprodeji. A protože si myslím, že je udržitelný i to nakupovat ve výprodeji, protože pokud se ty věci nekoupí, tak oni jdou zase někam a pak vlastně ve výsledku skončí někde na skládce. Takže za to se jako nestydím, že si pak vlastně koupím jakoby kvalitní značkové věci, ale o něco levnějc. Sportovní elegance. Oh, aj. Co je šoperka? Tak pokud je šoperka velká kabela, tak velkou kabelu. Aj. Úzké. Ne. Tenisky spíš. Na zahradu. Rty. Bílé zlato.